Kdo pak ty jsi? Pání, tati! Ty toho ptáka znáš? Jak zná? Je to moje máma. LOL. Musíme odletět dřív, než bude zima. Já se tak těším. Letí se do Afriky. Počkat! Já letím taky! Jaký vrabčák chce letět přes moře do Afriky? Afrika. Co? Ale to je šíleně nebezpečné. Jsem Olga a to je můj nejlepší kámoš Oleg. Co ti je? Bojím se výšek. Letíme. V kinech od 20. července.